Svobodný vysílač Studio Třinec. Otevřený prostor pro vás. Vítám posluchače Studia Třinec na vlnách svobodného vysílače CS. Vysíláme živě. A na úvod tohoto pořadu jsme dali kousíček z videa, které se jmenuje Genocidní zákon v Polsku. Jaká reakce biskupů a kněží. Je to od patriarchy byzantského katolického patriarchátu Eliáše a to video vlastně reaguje na nějakou aktuální událost, která se stala na Slovensku, v Polsku, pardon. Takže je vidět, že v Polsku už se uzákoňuje v podstatě povinné nucené očkování, už to tam připravují. A hlavně se vrátíme k našemu pořadu, k našemu hostu. Vítám našeho hosta Libora Domase. Libor, ahoj. Dobrý večer. Tento pořad, název si navrhl ty, ten název je COVID-19, respektive COVID-21 a měli bychom se věnovat nějakým aktuálním radám pro tuto dobu, takže dávám ti slovo, zkus to teda nějak uvést, jak chceš dnešní pořad vlastně vést. Tak vážení posluchači, ještě jednou dobrý večer taky Mojmírovi a Petrovi, děkuji za jejich podporu a pomoc pánu Vejku. Minulý a tento týden, nebo spíš minulý týden, jsem měl mnoho různých rozhovorů se svými blízkými, se svými přáteli a nějakým způsobem jsme v podstatě rozebírali současnou situaci kolem nouzového stavu, různých uzávěr, lockdownů, karantén a takovýchto věcí. A nebavili jsme se, proč to je, nebo z jakého příčiny to je a zdali to vůbec musí být. Ale spíš jsme se bavili v tom, jakým způsobem tohle dobu přečkat, jakým způsobem v té době žít, jakým způsobem jako se zorientovat v nových podmínkách. Protože v podstatě můžeme jít do práce z práce, můžeme si jít nakoupit potraviny, případně do železnářství nebo stavebnictví a tím to končí. Samozřejmě, můžeme se navštěvovat navzájem, ale ne každý vás přijme, protože se bojí, nebo se třeba bojíte i vy, že COVID dostanete. A pak taky ještě můžete chodit do lesu, do přírody, na procházky. A z různých rozhovorů s různými lidmi vyplynula jedna věc, že lidi v podstatě nějakým způsobem prostě uvažují. A je to v podstatě o tom, že se to nemají s kým pobavit. Nemají si o tom s kým říct, nemají někde nějaký portál, kde by byly nějaké informace. Ano, internetových stránek je mnoho, kde se píše mnoho různých informací a takovýhle věci. Ale neosobní. A když si chcete třeba s někým popovídat o situaci, jak dopadly v Americe volby, nebo jaký je průběh, jak vypadá vlastně COVID, o čem je vakcinace, o čem vakcinace není a jak ty zprávy na vás působí, tak najednou vlastně zjistíte, že se o tom nemáte ve svém okolí s tím popovídat. Máte maximálně 1 nebo 2 kolegy, kamarády, přítele, s kterými si takto můžete popovídat a tím to tak jako pro vás končí. A v podstatě jsme zjistili, že máme společného jmenovatele a to je hledání nějakých vztahů nebo interakcí, kdyby se víc takových lidí jako dalo dohromady a v podstatě si vyměňovalo své zkušenosti, jakým způsobem tuhle dobu pochopit, absorbovat, zorientovat se v ní a nějakým způsobem najít nějakou cestu, individuálně pro každého z nás, kterou byste měli kráčet. Tak, vážení přátelé, ještě tady píše Petr ze studia, že mám slabá sluchátka, že mě špatně slyší. Mikrofon. Libore, jestli máš ve Skypeu, jestli by šel zesílit mikrofon. Jestli tam máš ikonku nahoře vlevo, jo, z účtu, ze kterého seš přihlášen, tak se ti potom, jsou tam 3 takové tečky vpravo a tam se rozklikne nastavení. Jinak to funguje pravděpodobně přes zkratku CTRL čárka. Můžeš to vyzkoušet, CTRL čárka.
No, máme tam dlouhou prodlevu. Já k tomu jenom řeknu, že tato doba je opravdu rozhodující, že není vůbec jednoduchá, protože systému se podařilo zdebilizovat obrovské množství našich spoluobčanů a tito občané, kteří jsou pravidelně nebo posluchači pravidelně televize, rádií, novin, tak věří opravdu tomu, co se jim říká v těchto médiích. A já jsem to viděl, protože já nemám doma televizi, já jsem to viděl jednou, když jsem byl na STKčku a bylo tam puštěná televize, tak jsem se zarozil, protože to je tak sofistikovaně udělané, tak agresivních řečí, že se nedivím, že lidi opravdu tohle přijímají. Dneska, když tady někdo jde bez roušky, třeba tady je Moravskoslezský kraj, tady je největší tolerance možná v celé republice u nás. A je to způsobené tím, že my jsme tady měli to rouškovné vlastně po celou dobu, mimo akorát, myslím, 14 dní. Takže tady spousta lidí chodí bez roušek, nestará se, nezajímá se a nasadí si to tam, kde je akorát nechcou pustit a nasadí si to pod nos. Jo? A toto lidi nechápou, že na to vůbec vláda neměla vůbec žádnou páku, že to nemá vůbec opodstatnění v ústavě, nemá to opodstatnění v žádném zákonu, je to jenom postavené na tom, že lidi ze sebe dělají opravdu ty otroky, kterými jsou a neví o tom. Celé to je postavené ještě na tom, protože ten temný stát nebo ta vláda, která tahá za ty provázky, o které my téměř nic nevíme, zdánlivě teda, a ti naši ministři a poslanci jsou vyloženě vedené loutky, tak chystá něco, co si neumíme ani představit. A je ta situace, já už jsem to říkal jednou, je úplně stejná, jako byla před druhou světovou válkou, kdy ti, kteří byli ve špičkách nacistické strany, tak ten národ zblblí, nebo i ty sefardské židy, které posílali do koncentračních táborů, že ty lidi se nezbouřili, protože oni si mysleli, že to zlo není až tak velké. My výsledek známe. A dneska potomci těchto, já to řeknu Chazarů, i když oni si dneska říkají jináč, dělají úplně to samé a většina toho národa si myslí, že to zlo není až tak zlé. Ale to skončí v okamžiku, kdy vás nuceně začnou vakcinovat, kde v těch vakcínách je už dokázané, že tam jsou změněná genetika, že od té doby, co vám to pichnou, už nebudete tím, kým jste. Je tam zařízení, které když vás v tom místě v pichu, když vás nasvítí, tak budete svítit červeně. Je tam tekutý krystal, který vlastně, kterým jste napojení na nějakou inteligenci a která vás bude ovládat. Tady mi píšou, že to není ještě jisté, ale já tu mám tolik videí skovaných, že já už nevěřím tomu, že to není jisté, protože nám říkají, že jsme konspirační teoretici, ale vždycky ta konspirační teorie se za 2 měsíce stane pravdou. Takže já pouštím ty druhé moje kamarády, aby se do toho pustili. Můj Mírku. Já se ptám, jestli se podařilo Liborovi doladit mikrofon. Libore, zkusme vyzkoušet, jaký máme signál. Netuším, mluvím, říkejte, jak je slyšíte.
Je tam hukot, no, trochu, no. Teďka jsem změnil jiný mikrofon, je tam znova hukot. Ne, když začal, tak to bylo hlasitě a když prostě pak se to snížila ta hlasitost. A teďka už je to lepší? No, je to čistější, já si tě vždycky zesílím, takže můžeš mluvit. Jo. Takže Pepa nám ještě, Endrik, tomu udělal takový v podstatě jako velmi, velmi hluboký úvod. Je pravda, co mluvil o té vakcinaci, protože je mnoho videí a mnoho článků na toto téma. A abych řekl pravdu, nevím, jestli tomu mám věřit, nevím, jestli to vůbec je pravda, nevím ani, jestli to je technologicky možné. Nicméně se vlastně všichni shodují pouze v důsledku nebo v následku celé té vakcinace, a to je v podstatě to, že by to mělo zasáhnout do naší DNA. A to ještě teďka se vrátím zpátku, co řekl Pepa, když byl na té STK, tam vlastně slyšel, jak velmi sofistikovaně ty zprávy vlastně informují. Ono je to celé totiž založené na strachu. Velmi krásně to založili na strachu. A já už jsem několikrát říkal, že kdybych potkal toho, kdo tady celou tu aféru vlastně vymyslel, že bych mu vzdal hluboký hold, protože to opravdu vymysleli neuvěřitelně perfektně. Oni to udělali na velmi dvou jednoduchých principech. Vy nemáte strach o své staré rodiče a zase v obráceně to je, musíte mít úctu k starým lidem. A vy nemáte strach jeden z druhého, že vás nakazí. No a co na to lidi slyší, že jo? Lidi slyší na strach, ale hlavně slyší na strach, že oni by se nakazili, nebo že by třeba nakazili někoho ze svých blízkých nebo ze své rodiny. A tady ten manévrovací prostor ty lidé mají velmi malý, protože ten strach z té nemoci, když ta nemoc je neznámá, nová, tak je obrovský. Nevíme, jak se šíří, nevíme, jak na to ty lidi budou reagovat, nevíme vůbec nic, víme jenom, že je a že je velký strach a pandemie. Doporučuji našim divákům zadat do vyhledávače slovo pandemie a slovo epidemie. Když vás to odkáže na Wikipedii, přečtěte si, co píšou o tom na Wikipedii, jaké počty se považují za epidemiologické a jaké počty se považují za pandemické. Už jenom tyhle dvě definice vám odpoví, co se děje všechno kolem nás. Epidemie je, když na 100 000 obyvatel je 1600 nemocných lidí. A pandemie se bere, když je epidemie většího rozsahu. To znamená v podstatě, že na nějaký vlastně milion lidí na milion lidí by muselo být nějakých 160 000 lidí nemocných, jo, což není. Ale je to obchod se strachem geniálně vymyšlený. Nehledě na to, že tím, že ještě uzavřeli obchody, což v podstatě znamená živnostníky, když vezmeme, neberu ty nadnárodní velké řetězce, kromě potravin, tak začala společnost chudnout. A to je druhý strach. Turistický průmysl 0, pohostinství 0, veškerý kamenný krámky, jako je kadeřnictví, čalounictví, kabelky, elektro, boty, koberce, nábytek 0. Takže to už máme dva strachy. Jeden strach o zdraví a druhý strach vlastně o existenční přežití. Protože pouze přes prázdniny 2 měsíce, jestli bylo všechno otevřené, a teďka to zavřeli znova. A tak, jak řekl Pepa, ve svém vstupu, oni to pomalu po částech dávkují a ty lidi tím vlastně indoktrinují. My jsme se někdy na začátku, březen, duben, květen, jsme se koukali tak nějak ještě na ČT24, na ČT1, 2. Já bej důchodce, který mu je kolem, 70, 75 a 3 dny bych se koukal na televizi, tak bych spáchal sebevraždu. Protože nebylo jiné téma, než je covid, než jsou zdravotníci, než jsou školy, než je pandemie, pořád to do vás cpou. A teďka, když je to ve vás,
a vy si teďka přečtete nějaké alternativní servery, kde vám to vysvětlují jinak, než to je, a vy se začnete bavit se svým okolí, tak můžete třeba zjistit, že ne všichni s vámi souhlasí a že dejme tomu větší část nebo majoritní část vašeho okolí souhlasí s tím, co se říká vlastně v těch mass médiích. A to je právě ta perfektní, ta geniální masáž, která tam je, protože ty lidi nepřemýšlí, nechtějí přemýšlet, nechtějí řešit, nechtějí si dělat názor na to, co je kolem nich, pouze budou přemýšlet. Notabene, když je to potom ještě v podstatě uděláno, jako to bylo na Slovensku, že sice kontrolní testy na COVID byly dobrovolné, ale najednou zaměstnavatelé začali po vás vyžadovat v pondělí po víkendu testovacím vlastně modrý papír, že jste negativní, a zároveň se staly případy, že když jste byli v bytu a byli jste v nájmu, tak ten majitel toho bytu nebo ta správcovská firma nájemní po vás chtěla papír, že jste negativní, že jinak vás okamžitě v pondělí vystěhujou. A teďka máte další strach, další stres. Jo, ale to už teďka je existenční stres. Přijdete do práce, protože nemáte test, vyhoděj vás. V ten den přijdete domů, nemáte test, vyhoděj vás. A teďka v podstatě, co ty lidi mají? Ty lidi mají jenom mají možnost buď se neotestovat a vyloženě zahrávat si se svou existencí, nebo si můžou nechat otestovat, a nebo můžou dělat revoltu. Někde jsem slyšel, že 10 000 lidí v ulicích je daleko lepší revolta než 1000 právníků. Na Slovensku revoltu dělali a Matovič do nich začal střílet gumovými projektily a začal nějakým způsobem tu demonstraci potlačovat. A teďka vy tohle všechno vidíte, sledujete mainstream, sledujete, co se děje, sledujete alternativu, teď si o tom nemáte s kým popovídat, teďka vůbec nevíte, kde ta pravda je nebo kde to vlastně je, uvědomujete si, že budou možná povinné testy, že bude možná povinná vakcinace, jinak, jak říkal Mojmír na začátku to video, jak Poláci uzákonili vakcinaci, vřele doporučuji podívat. Jednak tam jsou přímo citace z toho zákona v Polsku, to jako si myslím, že Hitler to byli parta skautíků, kteří si hráli na nějakého diktátora nebo na něco takového, ty vůbec jako nevěděli, co to je, diktátorství a takovéhle věci, vůbec to nevěděli, co to je. A pak tam je mnoho hezkých vstupů, kde vám vysvětlují, co ta vakcína je a jakým způsobem jako funguje nebo bude fungovat nebo měla by fungovat. Část z toho už Pepa Hendrik citoval. Takže teďka vy vlastně máte několik různých vstupů informací kolem vás, nemáte si s kým popovídat a v podstatě teďka jako hledáte nějaké řešení v sobě sama a řešení ve svém okolí. A na základě když jsem se bavil s různými svými kamarády, přáteli, jak jsem říkal, tak vznikl tenhle článek nebo tohle vysílání, aby v podstatě jste i dávali sami návrhy, jakým způsobem se sdružovat nebo sdělovat si informace. Netvrdím, že Facebook a Twitter je cesta, protože už to začínají mazat. Během voleb mazali Facebook, Twitter a Google mazali příspěvky amerického prezidenta. Když si dokážou mazat tohle, dovolí mazat tohle, tak si normálního člověka dovolí mazat taky. Dovolí si mazat Davida Icka a mnoho různých lékařů, kteří se vyjadřovali ke covidu, tak ty mazali taky. Takže pojďme najít nebo vymyslet nějakou společnou platformu, kde nějakým způsobem si jako vyměňovat informaci. Potom bych poprosil Pepu, jestli by mohl třeba říct telefon nebo mail do Studia Svobodného vysílač, protože my tak nějak částečně počítáme s tím, že ji budete volat, budete nás dělovat vaše zkušenosti, vaše názory a my bychom taky chtěli jako slyšet i další lidi, jak oni o tom uvažují, jak oni nějakým způsobem v podstatě jako se s tím oni potýkají, protože je těch proroctví, co nás budou čekat do budoucna, těch je několik, jsou různá a není růžové ani jedno z nich. Třeba nás straší digitální revolucí
revoluce 4.0, kdy v podstatě nás zastoupí stroje a pracovních míst bude ubývat a lidi budou dostávat pouze nějaký symbolický příjem, z kterého prostě jen tak vyžijou. No. Takže teďka se zeptám Mojmíra a Pepi, máli do tohohle z toho nějaký vstup? Někdo z vás, pánové? Tak já bych si zkusil teď na chvilku vzít slovo, jenom z různých zkušeností, nejenom co se bavím s přáteli a s kolegy z práce a s lidma tady ve vesnici, kde bydlím. Libore, zkusme na chvilku uvážit to, že nemluvíme k jednolitému posluchači jako jednolité homogenní skupině, že naopak ta skupina našich potenciálních i reálných posluchačů se může lišit. Já jsem to pracovně teď rozdělil do 3 skupin. První skupina lidí, kteří čerpají pouze informací z mainstreamu, věří všechno, co je v rozhlase, v televizi a co jim říkají politici, tak ti předpokládám, budou mít svůj způsob uvažování a nějakou zkušenost, kterou si budou muset prožít. Druhou skupinu jsem pojmenoval jako ti, kteří si chodí cílevědomě na alternativu a vědí, že pravda je cena jako šafránu a že je potřeba vyvinout jakési aktivní úsilí, aby se k těm pravdivým informacím ten člověk dopátral, případně aby si dohledával to, co ti politici nebo mainstream říkají, co z toho je pravda a kde ta skutečná realita, jak vypadá. A pak tady máme ještě třetí skupinu lidí, kteří se zabývají nějakou svojí duchovní cestou, čili znají nějaké duchovní zákony, principy a budou tady svůj život jako výukový duchovní trenažer pro růst jejich duše, jejich zkušenosti. A předpokládám, že tato skupina lidí chápe, nebo jim vrozeno takové to uvažování nadčasové, že je to tady jedna z mnohých inkarnací, která má tady nějakou zkušenost ta duše získat a že po fyzickém smrti nějak ten život, ta duše bude putovat dál. Takže bych byl, Libore, na tebe trošku zvědavý, jestli bys tak nějak byl schopen se chytit tomu a zkusit trošku rozstřídit, jaký druhý posluchačů nás můžou poslouchat a tak jako malinko vždycky promluvit, se nacítit na tu danou skupinu a dát tam nějaký pochopení, nějaký sdělení. Protože kdybychom mluvili úplně univerzálně, tak nejsem si úplně jistý, jestli by to bylo úplně nejlepší. No, to ti teda pěkně teďka, Mojmíre, děkuju, protože jsi mě ustanovil do role soudce. Nicméně, první skupina posluchačů, který v podstatě mají ta mainstreamová média, což jsou ta hlavní média v televizi nebo na novinových stáncích, které v podstatě můžete kdekoliv si koupit, tak to je o tom, co chce vláda, potažmo Evropská unie, potažmo nějaký globální vládci, abyste si mysleli, abyste říkali a abyste s tím souhlasili. Tam není v podstatě prostor o tom, že byste se mohli mít vlastní názor nebo nějakým způsobem hledat text mezi řádky. Tam vám to naservírují tím způsobem, tam to je. A záleží na každém z nás, popřejeme-li my těmto médiím v podstatě sluchu a budeme-li brát jejich informace jako 100% relevantní a neotřesitelné. Ono totiž já občas někde čtu Mladou frontu nebo Hospodářské noviny, což teda jako je globalistický plátek, jako teda opravdu par excellence, ale občas tam jsou takové nějaké malé zprávičky, obvykle to je tak velikosti jednoho odstavce, který vám řekne, co se kde děje něco jiného ve světě. A když si přečtete pár těch čísel, tak pak zjistíte takovou jako celkovou mozaiku. Pokud posluchači stačí zprávy z oficiálních médií a je s tím spokojen, tak je to v podstatě volba tohohle z toho posluchače. Co bude velkou nevýhodou pro tohleto posluchače je to, pokud se věci udají jinak nebo stanou se jinak, než mu byly prezentovány a než nějakým způsobem prostě bylo sdělováno, že budou. Protože posluchači dlouhodobě jinak. Uvedu příklad teďka u amerických voleb. Dlouhou, nebo takhle, volební období bylo jasno,
že zvítězí Biden. Byly studie, byly v podstatě nějakým způsobem poukázány ankety a takovéhle věci. Byl to v podstatě prefabrikát voleb. Tohle byl krásný názor pro prefabrikátu veřejného mínění. A pokud teda je pravda to, co teďka je, protože jsem si teďka tady před vysíláním našel, že přepočítali hlasy a tady podle tohohle z toho by Biden měl mít 128 hlasů a ten Trump by měl mít 410. Ale zatím je to neověřené. A co se stalo? Stalo se to, že dlouhou dobu v podstatě ty posluchači mainstreamových médií jim bylo prezentováno, že Biden zvítězí. Minulý týden proběhlo na stránkách denních tisků v České republice a i na seznamu.cz, že americká média vyhlásily za vítěze amerických prezidentských voleb Bidena. Jo? Americká média vyhlásily za vítěze prezidenta. Ne sčítací komise, ne nějaký ty jejich volební hlasy, co byly, ne média. A teďka v podstatě to je všechno jinak, došlo k přepočítání hlasů, vyhrál Trump a teďka ty voliči toho Bidena teďka se v podstatě ztrácí, protože jejich média jim několik týdnů, měsíců sdělovala, jak volby dopadnou. Dopadly jinak. A to dávám pouze jako příklad. A teďka najednou ten posluchač z těch médií je naprosto dezorientovaný, protože byl připravovaný na nějakou situaci, která nenastala. Naopak, nastala úplně opačná situace. Tím chci říct, že posluchač, který poslouchá pouze tato média, tak se připraví dopředu na nějakou budoucí událost. A pokud tato budoucí událost nenastane, nebo nastane trošku jinak, nebo s nějakýma změnama, tak se může stát, že ten posluchač z těch mass médií bude naprosto totálně dezorientován a bude ještě větším stresu, než by byl kdy předtím. Na druhou stranu, když plynule přejdeme na posluchače alternativy, tak dejme tomu, budeme spekulovat, že alternativní posluchači čtou jak mass medium, tak poslouchají alternativu. A teďka nějakým způsobem ty informace vyhodnocují. Takže oni tuší, dejme tomu, že tuší nějakým způsobem, že do budoucna ty věci nejsou takové, jaké prezentuje hlavní proud. A můžou se na to duševně, psychicky, fyzicky nějakým způsobem připravit, protože si říkají, aha, hele, může se stát to a to, no to by mě nenapadlo, protože v televizi se o tom nezmínili, no ale to by bylo špatné, no tak já o tom začnu přemýšlet. A už jenom tím, že o tom přemýšlí, tak už se na tu budoucí situaci připraví. Ono totiž je velmi zásadní, jak rychle se dokážete zorientovat v nové, změněné situaci. Jak dokážete vyhodnotit, co se kolem vás děje a jak rychle dokážete přizpůsobit vaše chování a jednání té nově vzniklé situaci. Nebavíme se o tom, že ta situace trvá roky, ani měsíce. Trvá to týdny, potažmo dny. A vy v tomto novém paradigmatu musíte najít své vlastní místo. Pokud ne, jste pod strašným stresem, děláte jednu chybu, jedno špatné rozhodnutí za druhým, které v podstatě by vás potom mohlo stát do budoucna nějaké velmi těžké psychické nebo fyzické prostředky. A posluchači alternativy, domnívám se, to mají tak, že tím, že sledují oba směry, ale hlavně jsou ochotní přemýšlet, co by se mohlo stát, kdyby, jsou otevřeni této myšlence, tak ta budoucí událost, která přijde, a ať je jakákoliv, v rozporu s mass médií, tak už jenom tím, že oni psychicky přemýšleli, tak v podstatě nějakým způsobem jsou na ní připraveni a daleko rychle se budou schopni nějakým způsobem přeorientovat. Tak a teďka ta třetí sorta lidí nebo posluchačů, ty, kteří vlastně mají duchovní cestu a duchovní cestu berou jako výukový duchovní trenažér. Mám jich kolem sebe hodně. A já jsem takovej rychlý bojovník. Já spíš dřív střílím, než mířím a tam se, co se děje. A tyhle ty duchovní lidi, co mají duchovní cestu,
tak oni to v podstatě berou z velice široké perspektivy, kde většinou, jak ty lidi takhle znám a pozoruju, tak to berou skrz lásku. Oni v podstatě všechno to, co přijde, tak oni vlastně přijmou. Oni se tomu nebrání, protože z jejich vyššího principu mravního nebo vyššího principu duchovního, oni tyhle všechny věci prostě berou, že jsou to věci nevyhnutelné, že se musí stát a že nějakým způsobem, pokud se jim budeme bránit, tak vlastně jako bráníme tomu vývoji toho vesmíru. A tady já mám sám v sobě rozkol. A řeknu proč. Protože když tě někdo přijde vykrást, nebo když tě někdo přijde ublížit, a já ho přijmu s láskou a nechám se vykrást a nechám si ublížit, tak v pojetí mého světa jsem v podstatě se nechal okrást a nechal jsem se zabít a nevidím v tom žádný vyšší princip, protože ten člověk, který na mě šel, nebo ty lidi, dosáhli svého. To znamená, že oni do mě naprojektovali svoji vidinu svého světa, svého paradigmatu a svého vesmíru. A já jsem jim vesele s láskou ustoupil s tím, že to má nějaký vyšší smysl. Třeba má, nevím. Jo? A většinou tyhle lidi prostě řeknou, ať přijde, co přijde, já se tomu podřídím, já tu roušku nosit budu. Většina z nich se teda nechce nechat vakcinovat, jo? Což teda jako nevím, jakým způsobem by jako případně potom jako udělali, řekli, že ne. Ale takové ty různé restrikce, které jsou, tak ty v podstatě jako berou, že to patří k věci. Víte, moje životní filozofie je to, že, nebo říká se to i jinde, že kde končí svoboda jednoho, začíná svoboda druhého. A pokud někdo s úmyslem zasahuje do mé svobody, aby prosadil svoji svobodu nebo svoji víru, názor, náboženství, pohnutku, myšlenku a jde do mé svobody, tak už to prostě beru jako jeho úmyslné ovlivňování a úmyslnou manipulaci se mnou a tady já už se bráním. Zatímco ty lidi, kteří to berou jako z duchovního hlediska, tak to v podstatě berou tak, že oni mají tu zkušenost, že někdo jim přináší nějakou novou myšlenku nebo názor, byť i násilnou cestou, a že pro toho, kdo jim to nese, tak zase pro ně to je zkušenost, jaké to je, když se něco dělá násilně a silou. Takže oni jako ve své filozofii oběma dvěma stranám sobě a tomu, co na ně útočí, nebo násilník, nebo na ně nějak tlačí s nějakýma restrikcemi nebo zákonama, prostě pouze umožňují, aby došli naplnění každý té své karmy. V mých očích je tohle v podstatě, jako že ty lidi se nebrání, nechají se převálcovat, nedělají nic, protože v podstatě jejich kultura, civilizace, zákony, rasa zanikne. Ale říkám, to je můj úhel pohledu, tohleto. Každý z nás ty úhly pohledu má jiné. Je klidně možné, že jednou zjistím, že ta duchovní cesta byla třeba nejlepší cesta. Nevím, nedokážu na tohleto mít jako názor, odpověď, ale zatím to beru tak, že když někdo do mě tlačí své myšlenky, názory, ideje a já se mu nebráním, tak v podstatě likviduju to, co já představuju, nebo moje společnost. Tak takhle asi můj míře bych ti k tomu dal komentář. A já do toho vstoupím a musel jsem si pospíšit, protože ty jsi to říkal výborně na tu duchovní cestu. Za to může ten postoj ezoterika. Ezoterika jako taková je nabouraná temnotou. Každé náboženství, každé takové duchovní hnutí je svým způsobem pokřivené. Nastav druhou tvář příkladně. Jo? Všechno je v pořádku. Všechno se děje v pořádku. A to, co jsi říkal, vlastně to, že máš kolem sebe tu skupinu, tak já to mám to samé. Ano, jsou tu taky ti, kteří všechno přijímají a všechno je v pořádku, stačí být jenom v lásce a ve světle, ale je to jejich problém. No a pak jsou ti takový, já mám 3 skupiny. Pak je další část, která už v tom je zaangažovaná, jdeme tomu 15-20 let,
která už je z toho svým způsobem unavená a už by chtěla vidět nějaký výsledek. No a pak je tu třetí část, která se probudila se slovanstvím a vlastně tam je přímo řečené. Když nepotrestáš zlo, stáváš se jeho strůjcem. Jo? To znamená, že ten postoj, přece nemůžu se dívat, že mě nebo mým blízkým někdo ubližuje a já se budu tvářit, že to nevidím. A ta společnost se opravdu chová jako podvádění manžel, může to být i manželka, která nechce řešit tu situaci, protože by to vyžadovalo nějaké úsilí, bylo by to riskantní, takže když mu manželka řekne, mně se tady pokazilo auto, tady je pán, který mi ho spraví, já možná přijedu až v 11 hodin večer, možná, jo. A manžel ví, že je se svým milencem, jo, a manželka přijede a ještě polituje, že měla s tím problémy a že měla to, protože to nechce vidět, on se bojí toho, že by musel něco řešit. A v tomto stavu je většina společností. Ví, že je něco nesprávného, ale neumí si představit, jak by to měla řešit. No a toho využívají naši slavní, a já to řeknu normálně sprostě, posraní politici. Potom vám takový chovanec pošle nějakou zásahovou jednotku na normální demonstraci, kde není žádné násilí, pichne vám tam pár provokatérů, kteří tam nahážou policejní dělbuchy, pak to náměstí uzavřou, stříkají na vás vodu, mlátí vás a jenom proto, aby jsme dostali strach a už bychom nechtěli mít roubky, že si půjdeme někde říct vlastní názor. Co tento pán ještě dělá v politice? Ten pán má sedět v base a má zpytovat své svědomí. A to není jenom tento pán, to jsou všichni, Primula, ten předcházející ministr zdravotnictví a všichni, ti tam už nemají co sedět, ti mají opravdu sedět v base, protože jsou to vlastizráci, kteří poslouchají své loutkovodiče a dělají vše pro ně. A to máme, a navíc my máme ještě zkušenosti z totality. My starší naštěstí. My jsme uměli číst mezi řádky, my jsme si uměli vyhledávat informace a najít si tu svoji pravdu, protože každý tu pravdu má někde jinde. Tady se už dlouhodobě tvrdí, že média si dělají, co chcou. A vláda to občas řekne, ale jí to absolutně vyhovuje. Ona to chce. Jo? A já se vrátím ještě o kousek zpátky, ty jsi to říkal s tím uzavřením, s tím lockdownem. Tady se platí, když mu někomu uzavřou prodejnu nebo nějakou provozovnu, já nevím, údajně 500 korun na den. To je 15 000 korun měsíčně. Moje kamarádka má uzavřený obchod, dostane 15 000 měsíčně a ona platí nájem 16 000. Plus musí zaplatit, a to musí, zdravotní pojištění. Plus doma platí nájem. Plus platí elektriku, plyn a plus taky z něčeho musí žít. A co toto je za pomoc? Ale pomoc těch 500 miliard jde pro ty korporace. Ty dostávají pomoc, o to si řeknou, protože to jsou zahraniční korporace. Ty se musí podporovat jenom proto, aby se zlikvidovalo to naše malé podnikání, aby tady mohly být jenom velké korporace, aby tady zanikly obchody, třeba i s bílým zbožím nebo něco. A my jsme si byli donuceni všechno objednávat přes zásilkové služby, všecko přes internet. Jo? Je to těžké. No a pak je tu další, co se jsem zachytil třeba na Slovensku. Je to náš jeden zdánlivě společný známý, já ho nechci jmenovat, tomu to uzavřeli už v březnu a naraz se dostal, že jeho příjem nedosahoval to, co musel platit. Ale psal, že měl jediné štěstí, že měl nějaký pozemek a že ten pozemek prodal. Že tímto může
splácet a nemusí se dostat do té dluhové spirály, kde se potom na něho vrhnou ty exekutoři a vlastně mu zeberou úplně všechno. Pak je tu další příklad, zavřené firmy, to je z mé rodiny, kde má zavřenou firmu a jeho přímé náklady, jestli pracuje nebo nepracuje, protože ta firma je malinko trošku jiná, jsou 100 000 korun měsíčně. A dostane 15 000. Co toto je za systém? A vláda se tváří, že pomáhá. Pomáhá komu? To je tak asi můj příspěvek, no. Mojmíre, máš něco k tomu? Slyší nás Mojmír? Ano, jsem tady. Přemýšlím, čím bych přispěl. Otevřeli jsme hodně široké téma. Trošku jsem tomu napomohl tím, že jsem naznačil, že je potřeba rozlišovat nejméně 3 skupiny lidí, kromě těch, kteří toto samozřejmě řídí, plus celou armádu posluhovačů. Dále bychom se mohli zamýšlet nad tím, co je cílem covidové hysterie a zkreslování statistických údajů a výsledků PCR testu, protože podle toho, jestli jsme schopni uvažovat nějak strategicky, jak si naznačil už u těch lidí na té alternativě, nežijí pouze jedním dnem, nebo nemají paměť 3 dnů dozadu, ale pamatují si, v paměti udržují jakousi rodovou zkušenost, tak jsou schopní vyhodnocovat, hlavně ti starší, zkušenost ze socialismu, třeba ještě z poválečných komunistických čistek, a jsou schopní se zorientovat líp, kam to vede, jaký projekt byl vlastně spuštěn, jaké je globální vedení, co je cílem obecně jako pro lidstvo, protože zase bychom mohli se vrátit k tomu rozdělení, dejme tomu těch 3 skupin a zkusit zauvažit na to, jak je schopná každá z těch 3 skupin uvažovat strategicky. Nejenom jde jenom o to, chci naznačit, nejde o to jenom přežít dnešek, případně přežít zítřek. Jde o to vědět, přežít a mít budoucnost. Kdo bude mít budoucnost? Ten, kdo uvažuje strategicky, kdo má dostatek informací, kdo se věnoval studiu, a to se neučí v podstatě ani na střední, ani na vysokých školách, bohužel, tak, jak by lidi začali vyhodnocovat různé události z toho kaleidoskopického myšlení, což je to Davovo-elitářské myšlení, a začali by uvažovat mozaikově. Kdy i ty si mě, Libore, vlastně poslal několik mailů, já jsem si do každého mailu potom nahlídl na ty odkazy, a že vlastně různé skřípky se skládat do mozaiky, smysluplné mozaiky a vědět, tušit, odhadnout, co tady bude k Vánocům, co se bude dít během příštího roku a čeho se tady dožiju za svého fyzického života. A pokud bych dal nějaký svůj osobní, pouze svůj postřeh Mojmíra Mišuna, tak má být lidstvo zotročeno počítačovou umělou inteligencí. V podstatě se jedná o satanský projekt. To je ještě rozměr, kdy tomu, co se tady děje v pozemské lidské sféře, tak tady rozlišuju, že tady jde jakýsi velice temný projekt, který se tady připravoval. A zase, kdybychom začali rozebírat, které národy, skupiny lidí ten satanský projekt tady připravovali, ty speciální zrácené technologie. A teď jenom, už jsem to téma hodně rozšířil, a jenom takový bonmot. Proč se lidstvo reálně neopírá o zkušenost Atlantidy, kdy Atlantida, zroucená bývalá država bílé rasy, se obrátila s pokročilými technologiemi a zbraněmi proti své domovině, Rasénii, čili obrovské državě, která byla na území dnešního Ruska, Sibiře, Dálného východu a v podstatě do poloviny Evropy.
Jak je možné, že nám chybí tak důležitá zkušenost a paměť, co se událo před asi 12 000 lety? Protože kdyby to bylo součástí běžného vzdělání člověka, tak většinu lidí, které se ještě jsou to lidské bytosti, nejsou to člověku podobní bioroboti. Ale mluvím teď ještě k lidským bytostem, které ještě mají lidský rozměr myšlení. Nám chybí důležitá paměť, protože bychom se vyhnuli a vůbec bychom nedovolili, aby se opakovala situace z Atlantidy. Teda chlapci, vy mě dáváte, jo. Jenom bych chtěl upozornit, že jsme původně tohle vysílání zaměřené na výměnu zkušeností lidí v karanténě nebo nějakým způsobem jako v nouzovém stavu. Telefon do studia je 603 370 842. Ještě jednou zopakuji. 603 370 842. A v podstatě jsme si řekli, že nějakým způsobem si budeme sdělovat a vyměňovat informace, jak jako to všechno pochopit, jakým způsobem se k tomu postavit a co udělat dál. Chtě, nechtě, musím s vámi dvěma souhlasit s těmi vašimi úvody, které jste oba dva měli, protože bez nich tím způsobem se to udělat nedá. Vrátím se ještě k Pepovi, k té ezoterice, že je prolezlá zlem nebo ovlivněná zlem. Já jsem mezi svými přáteli vyhlášen tím, že jsem velkým kritikem ezoteriky. Vysvětlím. V ezoterice máte nesčetně různých proudů, kterým se můžete věnovat. A můžete se tomu věnovat 14 dní, stejně tak jako celý život. A většinou to funguje tím způsobem, že se nějaké události nebo nějakému směru v ezoterice věnujete několik let, potom se přeorientujete někam jinam, pak vás to zase dá někam jinam, pak zase se někam vrátíte třeba zpátky. A když jsem nějakým způsobem tohleto všechno vyhodnocoval, tak jsem, ale opravdu po hrozně dlouhých letech jsem zjistil, že ať se vrtnete v ezoterice jakýmkoliv směrem, tak vždycky ten program, který tam je nastavený v tom směru, je úplně stejný. Seš na začátku, musíš si vyčistit tohle. I když si to vyčistíš, tak stejně to ještě v sobě máš a musíš se ještě věnovat tomu a tomu. A pokud se budeš věnovat tomu a tomu, tak musíš si vyčistit tohle. Jste chycení do smyčky, kdy se po vás chce, abyste čistili, rozjímali, odpouštěli, zbavovali se, hledali lásku, posílali lásku, vyjadřovali lásku, znova se omlouvali, znova čistili. Nikde není sděleno. Žijte si tak, jak vy si představujete, jak chcete, jak je vám radostno a jak byste chtěli. Protože tím aktem, kdy vy budete žít radostně a vesele a podle vašich představ, jak vy byste chtěli, tak tím potom naplňujete, já to nedokážu říct jinak, než život v Bohu. To znamená, že vy jste šťastní, vy jste veselí, vy nemáte strach. Vy se z ničeho nestresujete. Vy nemáte kolem sebe žádná omezení, protože vy sami jste si je nevystavili. Protože jakýkoliv směr v ezoterice vám vždycky dává nějaké omezení. Tohle musíš objevit, na tohle musíš přijít, tohle musíš zpracovat a takovéhle věci. Takže v tomhletom směru k nevoli mého nejbližšího okolí souhlasím s Pepou, protože ezoterika je geniální, opravdu geniální tah, jak dostat člověka do cyklické smyčky. Teďka ještě se vyjádřím k Mojmírovi a potom si dáme písničku. Mojmír tady řekl zkušenost Atlantidy, která nám chybí.
Podívejte se, tohle je 12-13 tisíc let dozadu. Lidi nemají zkušenost, co se stalo před 50, 70, 100 lety. Protože v té rodové paměti těch současných generací to není. Vysvětlím. Lidský mozek funguje tak, že v podstatě je nějaká událost, mozek to vezme do databanky, tam otvírá šuplíčky, zjistí si ty šuplíčky, jestli v těch šuplíčkách ta událost je, pokud tam ta událost je, tak si tu událost vyndá a pomocí nich vyhodnotí tu současnou událost. Pokud tam ta událost není, tak ten mozek prostě zavře šuplíky a řekne, událost není a zcela ignoruje. Což se v podstatě děje teď. Když vezmeme, že Evropa je nějakých 80 let v podstatě v blahobytu a hojnosti. Byly těžká poválečná léta, Evropa se z toho dostala nahoru a teďka v podstatě v Evropě, bereme to jako generálně, každý z nás má nějaké bydlení, má práci, má teplou vodu, teplo, topení, prostě má koupelnu, žije si spokojeně. Nemá z ničeho strach, protože existenčně není na něj vlastně nějakým způsobem tlačeno strach o jeho existenci. Pomíjím konflikty v práci, konflikty v rodině, jestli práce je dobře placená nebo špatně placená, ale vždycky nějaká práce, vždycky nějaký příjem je. A v tomhle tom kolektivním, dalo by se říct evropským, potažmo americkým, vědomí není existenční strach. Moje babička, která zažila v obě války, tak pořád někde něco schraňovala. Pořád někde měla nějaký jídlo, prostě nějaký věci. A říkám, babi, k čemu to máš? A ona říká, nikdy nevíš, co se stane. Říkám, babi, teď krámy jsou plný všeho, prostě přijdeš, koupíš. A ona, ne, nikdy nevíš, co se staneš. No, pak jako vyprávěla, jak za války žile tyhle ty věci. Já jsem samozřejmě na to jako dítě zapomněl. A vzpomněl jsem si na to, když začala covidová hysterická pandemie. Jak se nechali lidi strašně rychle oblbnout, jak do toho strachu vlastně jako spadli. A já jsem si říkal, to nevidí, že to je nesmysl, že to, co se děje kolem nás, že v podstatě není vůbec ničím podloženo, že to je jenom strach těch lidí, že neuvažujou. Je to protože oni totiž nedokážou vyhodnotit. Oni nedokážou vyhodnotit současný strach, protože v podstatě nemají tu zkušenost. Jo, pomím teda můj mír Atlantidu, ta je opravdu jako strašně daleko, jo. Ale oni si totiž nepamatují, jejich mozek si nepamatuje pocit strachu. A proto tady najednou můžeme nosit roušky, proto máme LGBT, proto máme inkluze a proto vítáme migranty. Ať teďka, kdo mě poslouchá, ať si o to myslí, co chce, kdo chce, každá z těch věcí je konec mé rasy a konec mé civilizace. Vždycky, když jsem se koukal na Prima Zoom na dokumenty, což tenhle kanál zbožňuju, tak tam byl jeden stejný scénář. Ukázali v nějakým. Je úplně jedno, jestli to bylo 1000 let před Kristem nebo v roce 800 někde, tak scénář byl stejný. Byla vyspělá civilizace, měli knihovny, měli splachovací záchody, měli nějaký systém prostě kulturní, sociální, byla rozdělená práce, měli zemědělství, řemesla a žili si na civilizačním blahobytu. A pak přišel někdo a řekl, my chceme mít taky civilizaci jako vy. Obvykle to byly kmeny, které přišly mimo tu civilizaci od někud zvenčí. A civilizace řekla, jasně, pojďte k nám, klidně tady jako můžete s náma být a my vám dáme naše civilizační výdobytky. A kmeny řekli, super. Tak teďka je civilizace dala někam, ubytovala a kmeny řekli, ale my chceme být na vašich palácích. A oni řekli, no ale to si musíš vydělat, na to musíš prostě nějakým způsobem mít jako vzdělání, mít možnosti, pracovat, prostě věnovat se tomu. A kmeny řekli, ne, my to chceme hned. A civilizace řekla, no to vám nemůžeme dát hned. To prostě musíte čekat, musíte pracovat. A kmeny řekli, a to my čekat nebudeme. Vymlátili civilizaci a utekli zase zpátky někam do prostoru. A teďka vždycky je vidět pravidelně, jak ty archeologové
vlastně objevují ty různé sedimenty a vždycky ta finální vrstva je vlastně oharky z ohnišť, protože to město bylo vypáleno. Takže my bychom si v podstatě měli sdělovat a vyměňovat zkušenosti z minula, což je přesně to, co současná politická elita, ale zároveň i vzdělávací systém blokuje. Když v loni někdy v září, v říjnu Evropská unie odhlasovala, že druhou světovou válku společně začalo Německo se Sovětským svazem nebo tehdy s Ruskem a půl roku na to, čtvrt roku na to šel pomník maršála Koněva pryč, tak to je přesně tohleto, že se těm lidem vymazává úmyslně ta zkušenost. A inkluze ve školách, ať je jakákoliv, tak ten kolektiv v té třídě se vždycky musí přizpůsobit tomu, kdo tam přijde jako nový a na tu úroveň ta třída potom přemýšlí. Takže tady bych chtěl poukázat na jednu věc a to je to, a ještě se vrátím k prezidentským volbám k Zemanovi, kdy někdo prohlásil, že lidi nad 50 let by neměli mít volební právo. A to z toho důvodu, že už mají za svůj život nějakou zkušenost a nějak dokážou to vyhodnotit. Protože, jak jsme se bavili o těch skupinách, tak ta první skupina, ta masmediální, ta udělá všechno, co se na masmédiu nebo v tom placatém mobilu řekne, napíše, tak oni se přesně podle toho budou chovat. A ty generace, teďka je tady víc a víc a za dalších 10 let bude ještě víc. A dokud obyvatelé civilizovaného světa, potažmo Evropy, Ameriky, půjdou do kuchyně a tam otevřou tu velkou bílou věc, která je nacpaná žrádlem a vždycky tam bude si co vzít, tak nikdy nebudou nic řešit, protože nemají důvod se o něco zajímat, nemají důvod o tom uvažovat a už vůbec nemají důvod to řešit. Oni chtějí sport, konzumní, kulturu, konzumní, turistiku, konzumní. Poslední, co chtějí, je něco řešit. Tak proto oni přijmou všechno jenom proto, aby měli pohodlí svého konzumního života. Tak, teďka, jestli tam máš, Pepo, nějakou písničku připravenou? Tak, já ti navážu na tu inkluzi a půjdu postupně. Já bych jenom tady kladl lidem otázku. Existuje inkluze i v těch školách pro elitu naší a ty škol tady není málo. Tam asi už neexistuje. Jo? Potom ty jsi to říkal, jakože ti babička říkala, já mám to samé, já si myslím, že těchto lidí je hodně v této republice. Já mám taky informace z první světové války, z té období meziválečného, z druhé světové války, z období toho komunistického teroru, z počátečního po roku 1948. No a to už potom už jsem žil. Pak už to sleduji a dokážu to vyhodnotit. Ale to je jenom opravdu díky tomu, že jsem mírně řečeno starší. Jo. No a potom je ještě jedna věc a já bych chtěl posluchačům položit otázku. Kdo má právo vám říci, jak máte žít svůj život? Kdo má právo vám ten život nalinkovat tak, jak ho žijete a ještě vám říká, že to je to správné? To přece nejde. Každý z nás je tu sám za sebe. A tady si uvědomte, že vy máte tento život nalinkovaný tím způsobem, aby na vás někdo bohatl, aby se z vás někdo měl dobře a vy to ani nechápete, že nikdo nemá právo vám říkat, co a jak máte vy sami dělat. O to existuje právě ten slovanský kon svobodné vůle, že to nikdo nemůže. A tyto naši politici, ty jejich loutkovodiči, to dobře ví a oni vás opravdu obelstili napřed náboženstvím a potom tou demokracií a demokratickýma volbama a vy svoji svobodnou vůli delegujete
a nevíte, na koho tu svobodnou vůli delegujete a ten si s ní může udělat, co chce a taky si to dělá, když to vidíte. Vůbec se nemusí ohlížet na vás po celou dobu jejich mandátu. Dělají si z vás srandu, vás neposlouchají, vy jste plebs, vy jste ti blbí, kteří nic neví. Jo? A akorát před volbama vám nahodí pár líbivých hesel a vy se na ty líbivé hesla zaměříte a kdybyste si podívali, kolik těch hesel bylo splněno za těch 30 let, co to tady je, tak zjistíte, že nebylo splněno nic. Takže kde jsme? Je to o této svobodné vůli. Když si ji vezmeme naspět, my jsme to tady na vysílání měli několikrát, tak oni si nebudou moci dovolit to, co si dělají. Samozřejmě. Jo? Potom naši poslanci můžou hlasovat úplně vlastizrádné zákony a všechno, co v této republice nám patří. To je všecko s tím spojené. My jsme si v pátek koupili pračku, museli jsme si ji teda nechat dovést rozvážkovou službou. Je to pračka, chtěli jsme český výrobek, tak Romo. A ku podivu to není český výrobek, to je německý výrobek. V České republice, na Moravě, na Slezsku. Jak je to možné? Kde jsme se to dostali? Co nám tu vlastně patří? Vždyť to je naše země. To není země nějakých cizáků. A co naši politici dělali? Vždyť nám prodali všechno, prodali nám půdu, prodali nám úplně všechno, co naši předci vybudovali. Ty naši předci nás asi, když odejdeme a uvidí nás, tak nás asi zmlátí bičem. To je dost, to já už končím, já už bych se zase rozohnil. Mojmíre, máš tomu něco? No já bych se přimlouval za to se navrátit k tomu, co by ten pořad měl tež říci, co nějaké rady praktické, co by lidi mohli dělat v této době, aby bez ztráty kytičky prošli a přežili. A jestli máš nějaké návody, jo, mně to přijde, že se to dá rozdělit na to, co je potřeba udělat v podstatě okamžitě hned, každý den, až po takové rozhodnutí, které je potřeba udělat strategicky, takticky do budoucnosti, něco naplánovat, o něco usilovat. Tak Libore, co bys viděl? Jak bys si to viděl? Co můžeme poradit? Tady se ještě zpátky vrátím k jedné věci. Ty jsi říkal, že by se měly vyhodnocovat události a uvažovat strategicky. Tomu se v podstatě říká konceptuální gramotnost. Já jsem to už nakousl, když jsem říkal, že jsem četl ta hlavní média, že jo, ty mainstreamy, tak tam opravdu jsou vždycky občas takový malinký zprávičky, odstavec, nebo naopak přes 2 stránky prostě povídání o energetice. Zabere to čas jednak čtením a jednak dlouhodobým čtením, abyste to sledovali. A potom dopředu víte, co se chystá v energetice, co se chystá v politice, v ekonomice. Je to teda velmi těžké vyhodnocovat, ale jak jsem říkal, pak vás to nepřekvapí. Pak vás nějakým způsobem nějaké kroky nepřekvapí a nebudete z těch kroků nějakým způsobem jako frustrovaný. A četl jsem někdy nějakou knížku a tam bylo napsáno, že čert nechodí nikdy sám. Že vždycky chodí víc čertů společně. Já jsem nechápal, co to je. Oni tam vysvětlili, že to je o tom, že když začne kolabovat jakýkoliv systém, tak předtím je mnoho malých takových jako událostí, které vás dopředu informují, že se něco děje. Ty události jsou naprosto nesourodé. Nejsou ze společné oblasti. Jsou to oblasti každá na sobě nezávislá. Někdy možná i ty oblasti jsou naprosto proti. Ale všechny oblasti mají jednu společnou věc. Děje se tam změna. Jak říkal teďka Mojmír, co bychom si mohli dělat každý den a co bychom mohli udělat do budoucna. Ono je totiž takhle. Já bych nechtěl strašit. Já bych vůbec nechtěl nikoho dopředu strašit, co by mohlo nastat, kdyby.
protože v podstatě nejsem strategik, nejsem strateg, nemám neomezené informační zdroje od vládních činitelů nebo globálních nějakých vládců. Nicméně na základě mnoho malých informací jsme schopni vyhodnotit, co se děje. Současná doba vypadá tak, že první krok bude povinné zkoušky PCR testy. PCR testy, pokud je to pravda, vymyslel nějaký profesor v Německu z 29. na 30. prosinec loňského roku. Telefonicky si zavolal do Wuhanu, do Číny, tam mu řekli, co to je, a on během jednoho dne nebo 2 dnů nebo 1 noci vymyslel PCR testy, které mají laboratorně detekovat přítomnost viru. Je to pouze na určení v laboratoři. Když vám udělají PCR testy, tak oni potom tu kulturu z té tyčinky musí milionkrát pomnožit, aby vůbec byli schopní naměřit nějakou hodnotu. Takže to je první věc. Takže když vám dělají testy, tak vám ty testy vlastně dělají laboratorní metodu, která k tomu vůbec není uspůsobená. Takže zžít se s tím, že budete muset pod různými podmínkami nebo záminkami jít na ty testy. Další věc je vakcinace. Tak, jak to vypadá, Evropská unie už dala asi, teďka nevím, jestli 500 miliard nebo 750 miliard dala půjčku svým členským zemím. A mimo jiné, tahle ta půjčka je na to, aby mohli splatit peníze za vakcíny. Scénář vypadá si zhruba tak, podle těch všech událostí nebo podle těch všech informací, které teďka jsou dostupné, že do konce roku, pokud bude nějaká vakcinace, tak v podstatě udělají zdravotníky a důchodce. Možná někoho dalšího, ale těch testů nebude tolik. Příští rok to vypadá, jaro, léto, že se budou snažit nějakým způsobem o ten zbytek. A teďka informace, které jsou zase mezi řádky. No. To znamená, že teďka velký odpor už vůbec vakcíně jako takové. Těch informací je opravdu hodně. Že ta vakcína, co je, tak je hnus. Protože v podstatě ta vakcína je ještě o tom, že když pomineme, že má v sobě nějaké buňky, které mění DNA, tak je tam ta vakcína je na buňce, která je ze zvířete, z prasete, z opice, z krysy, z ptáka. A jenom tahle buňka, když se dostane do vašeho těla, tak váš buněční systém může tu buňku se snažit nějakým způsobem replikovat a budete dostávat takové onemocnění. Z největšího pravděpodobností vypadá tak, že příští rok přijde nějaká událost. A teďka nevím, jestli to bude ekonomická, politická, vojenská, duchovní, náboženská, počasí nebo přírodní, která odsune tu vakcinaci úplně někam jinam. Kdy vakcína v podstatě bude směšná záležitost, protože to, co přijde, tak bude mnohem důležitější k řešení než nějaká vakcína. A tím se zpátky dostávám na tu denní připravenost. Když sledujete různé malé zprávy, které jsou ve světě, kdy v podstatě v Norsku uzákonili, že když se posmíváte LGBT komunitám v rodině a v práci, tak v práci nebo na veřejnosti, tak na veřejnosti dostanete 3 roky vězení a v doma dostanete rok vězení. A teďka, když nějaká ta norská aktivistka prostě prohlásí, že Evropská unie by měla zařídit to, aby všechny členské státy přijali stejný zákon, a ten stát, který ten zákon nepřijme, tak nedostane dotace. Naprosto jasně. A to je těch mnoho malých různých zpráv. V Norsku LGBT, v Polsku povinná vakcína, teďka nějakým způsobem vakcíny v rámci Evropské unie, v Americe ukradené volby, pomalu, nechci říct do posledního hlasu, ale do posledních třeba 10 milionů hlasů ukradené volby. A teďka jdeme dál. OPEC chtělo snížit těžbu ropy. Rusko řeklo, že ono svoji těžbu ropy nesníží, že budou zvyšovat těžbu ropy.
nebo držet při současném stavu. Takže drží současný stav, Saúdska na tom prodělává. Najednou se začaly masivně prosazovat elektroauta, tím pádem není důvod, aby arabské státy vyráběly ropu. A nejenom slyšíte, že Izrael podepisuje mírové smlouvy se Saúdskou a s Katarem a že najednou se Bank of London a kapitálové trhy otevřely půjčkám pro arabské státy. Proč? No, protože když máte elektroauta, tak nepotřebujete ropu. A co mě teda úplně nejvíc vyrazilo dech, bylo to, když jsem si před 2 týdny přečetl, že náčelník generálního štábu v Anglii prostě sdělil, že je velké riziko 3. světové války. Tak to jsem to bral prostě jako plácnutí nějakého vojáka, který v podstatě jako chtěl být zajímavý v mých očích. Minulý týden, jsem si přečetl zprávu od české armády, od české kontrarozvědky vojenské, že jako největší nebezpečí považují 3. světovou válku. Nevěřil jsem vlastním očím, četl jsem to 3krát, že to úplně poslední, co by mě napadlo, by byla ve světě válka. Tím nejsem jím propagátorem, pozor. Zpráva odůvodňovala to, že dřív byla Amerika, Rusko, všichni viděli, kdo je přítel, kdo je nepřítel. Teďka máte Amerika, Rusko, Čína, Pákistán, Irák, Irán. Mnoho dalších jiných hráčů je na tom světě. Turecko bojuje se svými členskými státy v NATO. Jde proti Řecku. Francie, Itálie je s Řeckem proti Turecku. A jsou všichni součástí NATO. A teďka v té zprávě bylo uvedeno, že opravdu stačí, mezinárodní smlouvy se nedrží. Mezinárodní dohody se nedrží. Některé státy si vyloženě dělají, co chtějí na mezinárodní politice a vůbec se nezajímá ty ostatní státy. A teďka v té zprávě té české kontrarozvědky vojenské bylo uvedeno to, že opravdu stačí efekt motýlích křídel. Malinké vychýlení jazyčku váhnenu nebo na druhou stranu a stal by se průser. A tím se zase zpátky dostáváme k tomu, jak jsem mě Mojmír říkal, co dělat, nebo jakým způsobem se připravit. Když vezmeme, že se připravíme v rovině informační, to znamená, že budeme tyhle zprávy vnímat jako jeden celek a budeme vnímat, co se nějakým způsobem děje, tak nás potom už nic nepřekvapí, nezaskočí. Nejčerstvější zpráva je asi zpátka ze čtvrtka, kdy v rakouské jako mezistátní deník v Rakousku řekl, aby lidi měli minimálně na 7 dní potravin doma, kdyby přišel blackout. A dokonce jedna kasárna ve Vídni snad po dobu, jestli 1 týdne nebo 1 měsíce, bude žít bez elektrického proudu zvenčí, bude se pouze snažit zajistit si proud vlastními prostředky, aby věděli, jaké to je v blackoutu. Jako, když si tyhle všechny zprávy vezmete a přečtete si to, tak svým způsobem, a ještě se potom půjdete podívat do Lidlu, nebo do Kauflandu, nebo do Penny, kde lidi vozejky každý den úplně plný jiné, ale neřeknu jídla, spíš žrádla, nevím, kolik jich je v domácnosti, asi 15, aby to byli schopni sníst, jo. Tak potom jako vás napadá myšlenka, jestli si nebudete někde stavět nějaký bunkr na jídlo. Protože když už vás stát sousední země vyzve své občany, aby si nakoupili na blackout, že to je velmi vážné nebezpečí, a jiné státy vlastně říkají, že je tak nestabilní situace ve světě, že se může stát cokoliv a že se to zvrtne, stačí se podívat na Ameriku, na Black Lives Matter. Jak se tam zřezali během velice krátké doby v podstatě díky smrti jednoho černocha. Jo? A to se může stát kdekoliv ve světě. Takže první je připravit se na to psychicky, připravit se na to, že nějakým způsobem jste schopni o tom uvažovat, že se něco změní, že bude nějaká změna a že vy k tomu budete muset nějakým způsobem se postavit, protože to na vás, ať chcete nebo nechcete, bude nějakým způsobem působit. A je to úplně jedno, a můžeme si je tady vyjmenovat, jestli to je blackout, výpadek elektrického proudu, nebo jestli to je nějaká nezadržitelná vlna migrace, nebo jestli to je nějaký útok jiného náboženství, než to, které je v té které dané zemi, přírodní katastrofa nějakého rozsahu, sucho,
Můžou třeba banky s nějakým způsobem skolabovat, nebude hotovost, nebudou peníze, jo, nebo ta hotovost, co bude, tak ta vám potom dojde. Myslím, že 2 měsíce zpátky v Americe Fed řekl, že nebude dávat drobné do bankomatů, že bude dávat pouze papírový nějaký nominální hodnoty. Takže tohleto sledovat a vyhodnocovat, abyste věděli, co se všechno může stát. A když budete vědět, co se všechno může stát, tak se můžete na to připravit. A teďka v podstatě se stane to, že vy si řeknete, na každou tu událost se dá nějak připravit. Jo. Je blackout, nakoupíte svíčky, propanbutanový hořák, konzervy. Jo. Je sucho, tak budete prostě někde nějakým způsobem jímat dešťovou vodu nebo nakoupíte sudy navíc, pokud máte zahrádku, vykopete prostě nějakou díru. Když potom budou nějaký nepokoje kvůli nějakým ideovým nebo náboženským vlastně těm jako rozdílným názorům, nebudete chodit z domova nebo budete chodit z domova v nějakým velkým jako organizovaným společenství, abyste se případně ubránili. Když budete vědět, že často bankomaty nedávají peníze nebo že oběživa je málo, tak dejme tomu, že budete si sbírat nějaké malé nominály o oběživa. Na všechna tuhletu situaci se dá připravit. Ne podle mě úplně dokonale, protože pokud byste se chtěli úplně dokonale připravit, tak byste v podstatě museli mít na 2 roky zásoby úplně všeho. Nedokážu si představit, kolik záchodového papíru byste kam museli dát, abyste vydrželi 2 roky. No. Ale už jenom tím, že o tom budete uvažovat, že nějakým způsobem si budete říkat, jakou vaší denní potřebu budete chtít, která vám bude nejvíc chybět, tak už jenom tím, že o tom budete uvažovat, pak nebudete zaskočený a budete vidět tak reagovat. Já jsem někde slyšel nějaké povídání, tady myslím, že nevím, jestli na vašem studiu, Prepper Karel Řezníček, myslím, že to bylo vysílání. A on tam měl nějakýho pána a ten pán se bavil s někým z Jugoslávie. A ten jugoslávský pán byl 1,5 roku v území nikoho mezi 2 frontama. A on se ho ptal, co bylo největším pokladem a největším zbožím jako v podobu toho 1,5 roku. Já si to dodnes pamatuju. On říkal, zbraně, střelivo, cigarety, káva, alkohol a dezinfekce. A on říká, zbraně, střelivo, to je jasný, káva je jasný, jo, ještě sirky, svíčky, potom alkohol a on říká, no a to jste jako se museli z toho opíjet, z toho všeho, ne? A oni říkali, ne, my jsme neměli toho alkoholu ani kapku. On říká, jak to? Že nemáte ani kapku. No my jsme to brali jako dezinfekci. Říká, bylo chvilku ticho. Říká, jak jako dezinfekci? No čistý alkohol, vypálený, my jsme brali jako dezinfekci, protože my jsme neměli dezinfekci, když jsme se někde škrábli nebo řízli, tak aby jsme se to vydezinfikovali. Jo, svíčky jsou jasný, sirky jsou jasný. Říkal, že tam byl chlap, který měl propanbutanovou bombu, na to měl redukci a plnil zapalovače plynem z propanbutanové bomby. Ke konci války byl milionář. A byl to nejváženější člověk, protože komu nedal oheň, tak ten si nezatopil, neohřál si vodu, neudělal nic. Takže tady pouze ukazuju takové příměry, jakým způsobem lze jít. A jak vlastně na základě různých spolu nesouvisejících a nesourodých zpráv a informací pro sebe vyhodnotit riziko, které by mě mohlo potkat, nebo nás, a jak se na něj připravit. Zjistil jsem jednu věc, že když už teda opravdu jako půjde do hodně velkého průseru, tak všechno potom závisí na zemědělcích. Pokud zemědělec v létě na podzim nesklidí, tak ten další rok není. A pokud na jaře nezaseje, tak ten další rok není taky. Vyloženě se všechno potom odvíjí od zemědělství. Pokud se zajistí zemědělství jakýmkoliv způsobem a kdokoliv, aby se buď sklidilo nebo zaselo, tak pak vlastně půjde civilizace dál.
Pokud se civilizace nepostará o to, aby v zemědělství fungovalo, tak je úplně jedno, kolik bunkrů máte a čeho tam máte, protože kolem vás v podstatě, ne, že by nebyla neúrodná země, ale nebudou žádné plodiny. Takže dá se zjistit jako informace různého charakteru z médií a z alternativních médií. Chce o tom skutečně přemýšlet a chce si dopředu dělat scénáře, co by se mohlo stát, kdyby. Jsem na tu situaci připraven? Když mě teďka vypnou vodu a nepřivezou cisternu, kolik mám doma vody? Když vypnou proud, mám baterky, mám svíčky? Když teďka řeknou, že 2 dny zůstanou zavřené obchody kvůli lockdownu nebo týden, mám tady na ten týden dostatečný zásoby potravin. Na každou tuhle situaci jsme schopni se nějakým způsobem připravit. Ale má to jednu zásadní podmínku. My to musíme chtít se tím nějakým způsobem zaobírat, přemýšlet o tom a potažmo to potom udělat a připravit se. Mám takový postřeh, který se týká přímo mě osobně. A týká se to toho, že sám můžu nějak strategicky se na něco připravit, na nějaký omezený čas, snížit nějaké životní potřeby a v nějakém omezeném komfortu přežít s rodičma něco, co by zasáhlo společnost. Ale pokud začnu uvažovat strategicky, což mi je hodně blízké, tak jsem vždycky mi tam přemýšlení zavedlo na to, že přece jde o nějaké vědomé společenství, které se navzájem spojí různé zkušenosti, schopnosti, zručnosti, technické vybavení a že v tom společenství se jakákoliv krize mnohem líp přežije. A pokud ještě ohlednu od toho, tak mně přijde, že tento systém parazitický zatahuje smyčku, energeticky vyčerpává, kdo tady ještě tvoří, něco vyrábí, vytváří, tak ten parazitický systém zatahuje smyčku a ty své desátky, devátky, jednotky, nebo co už ti on bere, teda bezostyšně a sprostě, protože ten parazitický systém je předzroucením. A já se vrátím k tomu společenství, protože mi to pořád voní v uších, že to je vlastně řešení, strategické řešení do budoucnosti, odjít z toho parazitického systému a v podstatě v té světelné nové bublině vytvořit alternativní vztahy s lidma, které mají na to vědomí, chápou situaci, s nima se dá spolupracovat, protože něco nabízí tvůrčím způsobem nějaké přebytky, buď nějakých řemesel, potravin nebo nějaké technické prostředky, dílny, zručnosti, služby. A teď jenom, Libore, se tě ptám, pokud bychom uvažovali strategicky, že to jedno z nejlepších možných řešení je vlastně vytváření společenství občanů, nebo dokonce družstv, jak to bylo za první republiky. A teď co mě zarazilo, když jsem chtěl jako tu komunitu jako najít, někde se přidat, pomoci jejich vytvořením, tak jsem zjistil, že těch lidí, které tím myšlením došli až sem, je velice málo. A teď se tě, Libore, ptám, jak je možné, když už teda uvažujeme o přežití, že lidi uvažují velice staženě, buď jenom fyzicky o své osobě, maximálně se to myšlení rozšíří na jejich vlastní rodinu. Jak to, že nejsme schopni uvažovat komunitně? Jak je možné, že ten systém nás tak poničil, to je přeformátování vůbec vědomí, že nejsme schopni vnímat sílu v té spolupracující komunitě, že se vytvořili, zestruovali vztahy ve společnosti a ten strach je jeden ze silných nástrojů a to, že nevěřím sousedovi a nevěřím kolegovi a nevěřím skupině lidí, že s ní cokoliv zvládnu líp, než sám osamocený voják z poli. Tak toto mě hodně mrzí a rád bych jako rozkryl tu zrádnost toho systému, že vlastně šel cílevědomě po komunitách, které jsou perspektivou pro přežití, a nechci říct lidstva, spíš těch, kteří chápou pointu, protože pokud lidstvo už teď dopustilo, že nás řídí temné elity, tak to vypadá, že část lidstva
už nemá budoucnost. Se jí zdalo, protože dovedlo vzniknout tomu, co tady nám bezostyšně vládne a porušuje základní listinu práva a svobod a vlastní vydané ústavní zákony a zákony v tom slavném parlamentu, tak jenom chci říci, kde jsou ty zdravé komunity? Jak je možné, že jenom velice málo jedinců pochopilo pointu věci a jak to, že většina lidstva už tu budoucnost v podstatě odevzdalo? Mojmíre, to ti odpovím velice jednoduše, to je důvod, proč tady vysíláme. Protože to je přesně to, proč jsme začali vysílat. Co je náplní tohoto, nebo mělo být náplní tohoto vysílání. Aby lidi, kteří jsou osamoceni jako vojáci v poli, věděli, že někde jinde jsou i jiní lidé, kteří uvažují stejně, mají stejné názory, stejné myšlenky, stejné obavy, stejné strachy, ale jenom se nedokážou zatím mezi sebou nějakým způsobem propojit. Ono v podstatě v současné době, jak jsem říkal, že nikam až moc nemůžeme chodit, kromě v podstatě známých, pokud vás přijmou do přírody, tak my jsme včera, dneska byli tady různě po přírodě a opravdu bylo hodně turistů. Hodně chodilo turistů, hodně lidí bylo venku, protože oni nás likvidují 3 způsoby. Rouškou, to, co vydechujete, nadechujete, takže příští rok respirační onemocnění budou mít žně, to, že plíce teďka oslabujeme už půl roku, 3/4 roku, možná rok. Desinfekce rukou, to, co je na rukou, zaobrané bakterie, tak ty v podstatě my tou desinfekcí spolehlivě několikrát denně zabijeme. No a potom to je sociální kontakt, kdy se nestýkáte s jinými lidmi a nevyměňujete si bakterie zase mezi sebou vlastně jako přímo účastí tím, že jste s tím účastníkem. Takže příští rok, pokud může přijít jakákoliv jiná viróza, nebo třeba i to očkování, tak my už teďka jsme 3/4 roku připravovali na to, aby jsme byli oslabení. Proto buďme doma, pokud teda musíme, pokud to jde, choďme ven, buďme s jinými lidmi, pokud to jde, buďme co nejvíc na čistém vzduchu, protože kyslých plicích zabíjí všechny různé viry a bakterie. Bereme věci s nadhledem, a v podstatě nějakým způsobem si to rozhodně nesmíme připustit k srdci a nesmíme si nějakým způsobem deprimovat nebo nějakým způsobem prostě to vidět jako, že to je konečné řešení. A ty komunity, jak se říkala Mojmíre, to je stejně jako s těma lidma, že teďka tady třeba kolem tebe v okruhu 5 kilometrů je několik dalších desítek jedinců, který mají stejné smýšlení jako ty, ale zatím se nevidíte. Zatím se nevidíte, protože není důvod. To je to stejné jako ta komunita. Teďka ty lidi nemají důvod ani potřebu se sjednocovat. Proč? Za peníze koupí všechno, na internetu koupí všechno jim dovezou. Jak říkal Pepa, dovezli jim pračku. Sice se rozčiloval, že ta pračka nebyla vyrobena u nás, to bych se s tím rozčiloval úplně stejně. To jsme spolu zajedno, protože práce a peníze jdou pryč z České republiky, ale to se zase potom nějakým způsobem, až bude jiný režim, nebo až bude nedostatek, tak se zase věci začnou totiž opravovat, jako se opravovaly během komunistů. Že by si někdo něco koupil novýho, že to starý už mu nefunguje a že to je starý model a vyhodil to a koupil si nový model, to vždycky bylo na západě. Vždycky každý přijel ze západu a říkal, ty vole, oni si koupili nový auto a nový tohle a nový tamto a my to tady máme 20 let starý a takový. Jo? A teďka ten konzumní způsob přišel sem. A ty komunity se začnou vytvářet a ostatní lidi začnou vyhledávat, až je skutečně budou potřebovat. Protože teďka lidi, 80, 70, 90% lidí vůbec nemá potřebu hledat nějakou komunitu a hledat nějakou alternativu k stávajícímu jakémukoliv stylu a způsobu života, protože to nepotřebujou. Jak jsem to říkal, oni mají konzumní sport, konzumní kulturu, konzumní společenství, konzumní život. Oni nepotřebují někde nějakou komunitu. Pokud ano, tak tu komunitu mají v rámci nějakého sportu nebo v rámci nějaké organizované skupiny, kultury, sportu, náboženství nebo něčeho. Ale
aby se srocovali dohromady a uvažovali o jiném způsobu života, nic je k tomu, můj míre, nenutí. Nic. Vůbec jenom bych ti nic. s dovolením skočil do proslovu. Skákej. Tak zkusme prosím tě jenom uvažovat z nějakého strategického koncepčního uvažování o té budoucnosti. Pokud o té budoucnosti přemýšlím strategicky, tak ji vlastně spolu řídím nebo řídím, protože vím, že když si nebudu starat řídit o si budoucnost, se v ní nepostarám, tak ji budou řídit velice ochotně ti jiní, to jsou ti paraziti, ty přesně ví, co je pro mě nejlepší. A takže zkusme teda to rozebrat. Takže ti, co zatím ty komunity nevyhledávají, stále věří systému, takže strategické uvažování už nemají budoucnost. Já to tak chci natvrdo jako rozseknout, rozebrat, protože si myslím, že je to důležité, jak se vlastně ta budoucnost vytváří, na jakém principu, jak ty vlastně duchovní lidské zákony vlastně fungují, na čem je to postaveno, co ta budoucnost vlastně je a kdo svým postojem v podstatě už do tu budoucnost v podstatě přišel. To bychom totiž, můj míre, museli definovat, co to je budoucnost a co kdo má od budoucnosti jaká očekávání. A tomu bychom museli přizpůsobit směr naší diskuze. Podle mě lidi berou budoucnost to, že tak, jak se mají teď, tak se budou mít stejně i v důchodu. Že ten život tak nějak bude pořád stejný. Proč by něco měnili? Pokud chtějí víc peněz nebo víc nějakých prostředků, tak by museli změnit zaměstnání, by měli větší příjmy nebo začít podnikat. Můžou změnit nějaké koníčky, sporty, náboženství, kulturu nebo kulturní vyžití, ale jak ten člověk, který mu teďka nic nechybí, by měl uvažovat o nějaké budoucnosti? On má všechno teďka a myslí si, když tady 80 let bylo všechno, že to dalších, nevím jakou dobu, bude taky. Co ho nutí, aby uvažoval o budoucnosti? Nebo co ho nutí, aby nějakým způsobem se začal zabývat budoucností? Když nebereme takovou tu budoucnost, že v rámci rodiny nebo firmy plánuješ nějaké kroky, nějaké prodeje, nákupy, opravy a takovéhle věci. Prostě ty lidi v současné době mají všechno, na co si vzpomenou, tak proč by se obtěžovali s budoucností? Dobře, zkusme teď malinko vzít jeden takový podle mě velice dobrý příklad, který by to tak mohl jemně začít rozplítat. Zkusme se podívat z hlediska budoucnosti, což jsou naše děti, jejich vzdělanost. A něco zvláštního se děje s naším vzdělávacím systémem a přístupu dětí a středoškoláků, vysokoškoláků vlastně ke vzdělání. I když o tom vzdělání bychom mohli diskutovat, ale zkusme vlastně zůstat jenom u toho, že ten přístup k tomu vzdělání, jeho kvalitě je výrazně omezen. Jaká bude teda budoucnost, když to vezmeme skrze tu nejmladší generaci? Jak ta budoucnost asi bude vypadat? Můj míre, teď, když někdy v tom září nebo kdy to bylo, řekli, že ve školách budou mít děti od 8 hodin do 13, do 14 hodin roušky během výuky a že je nesundají ani během přestávek, kolik stovek tisíc rodičů demonstrovalo před školama, před úřadama, před ministerstvem zdravotnictví a před vládou, že nenechají své děti, aby měli ve škole rypákovník. Kolik stovek tisíc lidí dělalo demonstraci? Nikdo. Ne, byli jedinci, kteří si to vyřídili s ředitelama. To bylo, Pepo, na individuální bázi. Ano. Tohleto. Bylo to na individuální bázi a ředitelé říkali, nebo máme aspoň na takové zprávy, mě sami kontrolujou, já nemůžu nic. Takže tím odpovím mojí mírovi o té budoucnosti. Rodiče si nechali dát rypákovníky na obličeje svých dětí
a nedělo se nic. A tím jsme ztratili budoucnost. To byl krok, kterým jsme definitivně ztratili budoucnost, protože rodiče nebojovali za své děti. Ano, je to tak. A já se ještě vrátím k těm komunitám. Já vím, že komunity jsou, ale vytváří se jenom ze skupin známých. A tyto známí si to nemůžou nechat nabourat nějakými cizími elementy, kteří by jim to rozbili. Představ si, že by tady někdo zavolal a řekl, že nějakou komunitu má, jo, co by se stalo? Ten systém by mu to mohl rozbíjet. Jo, takže ty komunity určitě jsou, já o nich vím, jo, ale je to opravdu jenom na bázi známých, kamarádů a v tomto duchu. Pepo, teď si mi nahrál. Tak Zkusme, jenom přátelé, už nás bývá asi 6-7 minut, zkusme, kdybychom zůstali u těch komunit a víme, že nebudeme doporučovat a žádat, abychom tady zveřejňovali komunity existující, ale takový návod. Pokud někdo touží připravit se strategicky v rámci komunity, začít spolupracovat, zmiňovat, využít sílu a zázemí komunity, jak by takový člověk mohl začít komunitu vybudovat nebo přispět na to, aby v jeho blízkosti vznikla a on aby byl jejím členem? Můžeme zkusit to vzít z tohoto konce? Rád rychle odpovím, což jsem neřekl k tomu, jak teďka vlastně přežít dobu koronavirovou s omezeným pohybem v rámci jako sociálních vztahů. Podívejte se teďka, když se budete dívat kolem sebe, jak se lidi chovají, jaký mají myšlenky, co propagujou, jak se berou za to nosit roušku nebo nenosit roušku, nebo poslouchat vládní nařízení, nebo neposlouchat vládní nařízení, tak zjistíte, kdo z nich má takový ten zdravý selský rozum. A to je teďka v současnou dobu nejcennější vaše zkušenost ve svém okolí, protože víte, komu do budoucna můžete věřit a komu ne. A od tohohle z toho už je pouze krůček k té nově budované nebo vzniklé komunitě, protože vy teďka víte, že jak se lidi chovají kolem vás, vyhodnotí si to každý podle svých kritérií a pak ať se stane, co se stane, tak vy víte, na koho se obrátit, s kým ne, s kým byste byli schopní nějakým způsobem koexistovat a s kým ne. Takže teďka se dívejte kolem sebe, jaký jsou lidé, jak se projevují, jakým způsobem proto či ono brojí nebo naopak jsou proti tomu, protože to jsou nedocenitelné informace do budoucna, protože vy pak víte, jak ty lidi se začnou skutečně chovat, kdyby skutečně k něčemu došlo. Opakuju, máme teplou vodu, máme splachovací záchod, elektřinu a krámy s jídlem jsou narvaný k prasknutí a zatím máme za co nakupovat. Až se tohle zroutí, tak ty lidi, a ve společnosti je asi 20% psychopatů, se začnou chovat úplně jinak. Ale už teď někteří dávají najevo svoji pravou tvář. Takže sledujte, jak to vypadá nyní a potom budete vědět, na koho se obrátit a s kým udělat jakoukoliv komunitu. No a tam ještě je důležité vlastně to spojování a sledovat míru nebo velikosti ega. Protože ty egoisti vám to vždycky rozbíjí. Jo? No, to jsem myslel s tím, že vy zjistíte, jako Pepo, že ty lidi zjistějí, jak se kdo chová. A to souvisí s tím egem, tohle Pepíno. No, souvisí. Ale taky se chcou spojovat nějaké skupiny a všichni hlásí, spojme se a nějak se to nedaří. Ty členové určitých skupin by se měli dívat, jestli se chcou ty jejich šéfové spojit, protože každá taková skupina je infiltrovaná těmi čmoudy. A měli by je dokázat ze svého středu odstranit, a chtět spojit. Ten, kdo kecá spojit se a dělá všecko proti tomu, tak toho vyřaďte okamžitě.
A když toto si uvědomíme, tak se můžeme spojit a můžeme to dokázat lépe. Přesně tak. Sledujme své okolí, sledujme lidi kolem sebe, sledujme zprávy, dělejme si na všechno názor. Když kolem vás bude někdo, který bude přibližně stejného zaměření, ražení jako vy, sdělte si informace, zdali se na společné věci nebo některé věci koukáte přibližně stejně a tím způsobem nějakým pomalu se vám bude krystalizovat ta cesta a ta budoucnost, jak o ní mluvil Mojmír. Jenom ještě, než úplně skončíme, tak jsem vám chtěl přečíst, že tady v podstatě soudce Městského soudu v Praze řekl, že opatření vydané ministerstvem zdravotnictvím nošením roušek chybí důvody, proč se kvůli šíření koronaviru zpřísnilo nošení roušek. Opatření proto 21. listopadu ruší. Verdikt je pravomocný. Takže soud v podstatě na základě někoho zrušil nošení roušek jako neodůvodnitelné. Takže ten soudce asi skončil s největší pravděpodobností jeho kariéru k 21. listopadu. A jsou právě takovéhle zprávy, jak jsem říkal, že je třeba sledovat a doufat v to a věřit v to a hovořit s lidmi, aby se to všechno změnilo tak, aby jsme nebyli připraveni o své svobody, které v současné době máme. Ano, a mohli bychom se už rozloučit. Máme na to 40 sekund. Tak, chtěl bych poděkovat posluchačům, chtěl bych poděkovat chlapcům ve studiu. Bylo to příjemné, pěkné povídání. Doufám, že nějakým způsobem vás obohatilo nebo někam nasměrovalo a těším se na další vysílání. Děkuji a hezký večer. Já se taky loučím a taky bych chtěl poděkovat a věřte, že to všechno dobře dopadne. Nebuďte uzoufáni. Taky se loučím ze studia Třinec. Ať nám posluchači drží přízeň a příští neděli se zase můžeme na studiu Třinec slyšet. Tak, naschledanou. Slobodný vysílač, Studio Třinec.